Čau dámy a pánové, tady je bauchyč, vítám vás u dnešního videa. Já bych řekl, že mám pro strachu děláno, přeci jen nespočet hororů jsem viděl, nespočet děsivých videí, nespočet TikToků. Dneska vás vítám u videa. Z něčeho, co mě úplně minulo a já si myslím, že je potřeba si svý znalosti doplnit. Slyšeli jste někdy ně něco o backrooms, o těch místnostech, které jsou z jedné určitý tapety, vy nevíte, kde jste, nevíte, jak se ho tam tu dostat. Já něco málo jo a dneska nás čeká backrooms, takže si ho společně budeme poprvé v rámci dnešního mé premiéry vyzkoušet. Tato hra obce je jumpscary, hlasité zvuky a blesky. Teda, jakože, záblesky. Backrooms party time. Hezky fakt, že jo? Nějaká party, dámy a pánové, dobře, já jsem všema deseti u toho, protože já a party já jsem párty člověk. Máme tady tečku no, aktuální věci. Máme tady cross který nám pomůže označit prohledaný místa. Třeba takhle. Pak máme marker, který nám pomáhá šipkama na správnou cestu, takže pokusíme se tady najít teda od cestu pryč, dámy a pánové. Prolezeme všechny možné místnosti. Blbem však zůstává u toho, že nás bude pravděpodobně za chvilku něco lovit. Co to je toto? Našel jsem šutr. Dobře, tak našel jsem shooter. Předpokládám, že to měl být shooter, který hodím po tom monstru, co nás bude honit. Máme tady Almond Water. Vypadá to, že voda, která nám přidá nějakou speciální schopnost. Nebudeme je zatím používat, počkáme, až dále zneme monstrum. Tak, hele, tady jsme to prohledali, pecka. Tady jsme to taky prohledali, pecka. Můžeme pokračovat, dáme a pánové. Tato mapa zatím vypadá velmi nebezpečně a děsivě. A už jenom z této atmosféry mám trošičku nahráno. Ale stále mám pocit, že tady je něco, co nás začne lovit. Tady něco klepe. Disney! way! Našel jsem cestu? Hezky pěkně! Já jsem našel cestu a jsme zpátky ve škole! Našel jsem správnou cestu, dámy a pánové, pecka! Já nevím, co je teda děsivější, jestli být backrooms nebo v americké škole to tak vypadá. Ale nevypadá to, že jsme v americké škole, vypadá to, že jsme v zábavné škole. Vše to tady jde o čase, všude tady, všude jde o čas. Tady se všude píše, že je čas. Ale čas na co, dámy a pánové? Čas a to dát like na tohle video. No, dobře, já kromě toho mám jít tudy teda, no, takže. Když jsem tady. No dobře, tak ne. Tak jinudy, nudy. Dobře, tohle to je fiktivní informace. Tady je nápis tudy. No, tudy ne. Takže i nudy. Dobře. Ale kudy? Tady jsou šipečky, dobře, no to by mi přece nevedlo někam do toho, do skázy, přece ne? To je správná cesta, to mě vede jenom tam, kam mám jít, dámy a párové, to je v pořádku. To se bát nemusím, a kromě toho máme další almondovou vodu. Almondová voda, co to dělá? Chcem to vyzkoušet? Ne, ještě je čas. Připravím si kámen, kdyby něco. Budu eliminovat hrozbu kamenem. Kdo by kamenem dohodil? No já. Žiž Maria, kam mám jít? Tady je exit? Touto cestou? No kudy? Touto cestou? tam tou cestou. Kury tury do Betléma, prosím vás, přestaňte mi kecat. Klíček? Našel jsem školní klíč. No jo, ale k čemu? Jako, zatím jsem teda jako nenašel něco, co by mě. A jaj, tady se nám. Tady se nám mění. Oj, tady se nám mění oblasti. Tady nejsou dveře, teda průchod, pardon, tady není průchod. A najednou tady, tady průchod je. Zatím mám nahnádo, vážení přátelé. Co to je? Co to je? Co to je? Trefil jsem to! Trefil jsem to! Vypij to! Ježiši! Ach jo, takže zase jsme byli posláni zpátky do backrooms, potom co jsme našli cestu ven, dobře, tak jo. To znamená v druhý pokus, stále máme školní klíček, který mi to nesebralo, ale opět nás teda Monstrum backroomu poslal ho zpátky sem. Nevadí, v pořádku, my najdeme cestu, my najdeme cestu, že ono to, nemůže, podle mě to bude stejný, ne? Podle mě ta cesta bude stejná, podle mě to nebude jako generovaný jako náhodě, že podle mě to bude ta samá cesta furt. Já teda, jako, ne že bych si ji pamatoval. Jo, balonek, no dobře, tak tady jsme asi jako nebyli, ale to nevadí, my to zvládneme. Počkej, tady něco je? This way, tuhle cestou, pecka, dobře, to by mi, tohle, to by mi nelhalo, to by mi nelhalo, dámy a pánové, proč by ty nápisy lhaly? Řekněte mi jeden důvod, proč byste mi lhali s nápisama. Jeden důvod. Tudy. Tudy, nebo tam tudy, tudy. To je hezky, pěkně. Tudy. No vidíš, oni vědí. Že... Od dneška nevěřím žádným nápisům. Absolutně žádným. Jestli jestli budete někdy upozorovat na to, proč jsem tam tu šel, rozhodně to nebude kvůli nápisu, ach tam jdu. Dobře, já tomu věřit nebudu už. Já, já přísám, že já už tomu zdova věřit nebudu. Ve finále to může být. A je, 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 správná cesta. nešel jsem kámen, trubku, tajný vchod, že by je naše cesta ven. Nejenom další část školy. Hele, dobře, tady píšou tudy. Vy napíšete tudy a tady je slepá ulička. Schopnosti orientace jsou fakt špatný. Hele, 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 No to snad ne. Tady jsem byl. Tady jsem byl. Hele, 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 cesta. Tomu můžu věřit, ne? Já vím, že jsem říkal, že tomu můžu věřit. Nebudu, dámy a pánové, ale já věřím, že tohle je ta správná cesta. Ježiši, Maria, ty hajzle! Pane bože, utíkám od tebe pryč. Oteču ti. Není šance, že mě chytíš. Není šance. Já, ja, já, ja, ti bože. teď, Teda, ještě ne. Tady, ja, já jsem ho kamen, kamenem jsem ho vy. No tak, to, to tak to ne. Tohle je, tohle je double hate. Tohle je double hate. Tohle je nejdřív jeden a pak druhý. Já tomuhle nevěřím. Víš co? Víš co? Vemu si almond water. Co to dělá? Co, co, to dělá? Teď to nic neudělá. Už dobrý, ok. Nech si ten balonek pro někoho jiného, jo? Halo? Ježiši! No ok. Tohle nebude, dámy a pánové, jen tak. Proč jsme aktuálně v tuhle tu chvilku v bazéně najednou? Takže jsou otázníčky, hele tady je šipečka. Tak to jdu tudy. Věřím tomu. A? Klíček od koupaliště? Uh. Je sír V bazéně? <laughs> Počkej, cože? Jak jakože je sír v bazéně? Buď můj překlad nebyl ideální, ale já jsem tam přiložil This cheese In a pool. Víte, co je v bazéně? Já A co dělám? Hledám cestu pryč jak mi to jde? No. Dočelaš špatně? Ale v pořádku. Máme už. Máme už dva klíče od bazénu a vočkoly. Dámy a pánové, tohle to vypadá na něco. Těm bychom měli věnovat ještě nějakou pozornost. To znamená, pokud se vám dnešní video z Backrooms líbilo a chtěli byste pokračování z této hororové mapky, dejte like, napište komentář, třeba chceme pokračování a třeba se u něj uvidíme. Každopádně je to děsivý, je to tematický a já si myslím, že moje první zkušenost z Backrooms jako takový minimálně v Minecraftu není úplně špatná. Mějte se krásně, uvidíme se příště. Ahoj.